Takže je strašil plyn dalšího říka. No a dneska to bude další díl v lese. Ano, už nějakou tu dobu nevyšel. A jak jsem říkal, tak v lese bude taková neúplně častá série, jako to bylo kdysi. Ale prostě jednou za čas natočím. A my už jsme teda na palouku. No a my můžeme jít na to. Tak jo, takže už jsme tady. Doufám, že mě slyšíte přes ten vítr. A jo, takže jdeme se po tomhle palouku. OK, budu se týt opatrně přes rovna. Na sobě mám to vansky, takže... A zrovna mám třeba kalhoty, ve kterých normálně chodím do školy a tak, takže budu muset jít trošku opatrně, abych si to nezničil. Ale jo, takže jdeme teda, tady je opět nějaký plácek. Zase, jo, a tady je tady nějaká vyšlapaná cesta. Takže my můžeme jít a ještě tady mám takovou věc tohoto videa. To je tady ta vlaštovka, je to z takový tý v IKEA, protože dneska jsme zrovna v IKEA byli. Z takový tý mapy, jak tam dostáváte, jak můžete mít na každém rohu i tu tušku a to pravítko obří, no ten metr spíš, takže my to můžeme hodit. OK, přistál to tady. Oh, teď se tam zase něco vyhlo, to byla vlastně zase nějaká ještěrka. Dobré. Tady máme tady už vyšlapanou cestu. Tak, můžete to hodit teda znova. Dobrý, no, už moc to neletí. Ale letí docela v pohodě, protože je taková postižená. Takže nám zbývá ještě pár dílů do 50. což bude taky docela dobrý. Prostě vždycky kulatý díl taky dobrý. Hlavně asi stejný díl bude dobrý, pokud s tou sérií nepřestanu. Ale vždycky, když jsem s touhle sérií přestal, tak jsem potom zase po nějaké další době začal natáčet. Takže tady to je už docela obroslý, takže tady je horší chodit. Tady je docela těžší. Takže tam se teda prošli teď kolem těch kůlů, to ani přes tu trávu není vidět, jak je vysoká. Takže teďka tam zaplou, jo, mám zaplou kapsu. Že si hlídá, abych měl zaplou, protože tam ní zrovna mám sluchátka. Co mi jednou stalo, asi byl to, myslím, že 18. díl, jak můj brach dělal hvězdu, tak když jsem tady měl prostě stativ, tak se mi stalo, že takový to tlačítko od stativu, asi víte, jaké mám stativ, máte to vždycky to u většiny videí, tak to máte v popisku, no tak, taky tlačítko prostě, že to, čím to spustíte, no prostě jsem to měl a většinou jsem to měl normálně na tom stativu přidělaný, ale potom mi v tom díle právě upadlo někam do lesa tady, ale to jsem měl ještě starý stativ. Teď už mám nový stativ, takže a to tlačítko tam zatím máme, že ho zase moc jako nevyužívám. A bylo by docela cool, kdybychom to našli prostě po sně skoro 3 letech. Takže už jsme teda na kraji tohohle lesa. Tak, otočím si to zase na chvilku na sebe, nemyslím, že tady uvidíte, že tady teď svítí slunce docela. To je nevýhoda toho, když natáčíte v létě. Vždycky je nevýhoda. Protože když natáčíte v zimě, tak fouká, tak to není svítě jako úplně slunce, ale se fouká vítr a v létě, když zrovna fouká vítr, tak svítí slunce, takže takhle to je. Tak, jo a chtěl bych říct, že zítra možná natočíme tady, budeme zase, pojedeme zase zítra na chatu. A zítra točíme ten finální díl z té série s Morovým doktorem. Bude to, jak asi víte, z toho dílu předchozího, kdy jsme našli tu anonymousou, teda Ghostface masku jsme našli. Anonymousou masku jsme našli dávno, někdy na podzim loni. No tak to, bude to boss fight teda. No uvidíte, už víme, jak to proběhne. Bude to docela takové nečekané. Prostě, uvidíte. To se vám nebudu spoilerovat, prostě asi víte, jak to dopadne a proti komu budeme bojovat. Jo, už mě bolí ruka takhle, jak to držím, že si to možná dám do druhý. Tak asi víte, proti komu budeme bojovat. Teď nejsem zase vůbec vidět.
proti komu budeme bojovat. Ano, proti Anonymousovi. No ale žádný spoilery na to. Nebudu tady nějak spoilerovat. Jo, teď jsme zrovna u těch kůlů tady, jestli vidíte. Takže už se blížíme teda ke konci téhle mítiny. Oh. Teď jsem se zase nasekl to tady. Dobrý, takže projdu teda tudy. A už jsme teda na nějakém zase plácku, kde to je všechno v pohodě, kde není ta vysoká tráva. Už to je takový vyšlapaný, jak kdyby. Tak. Takže, jo, projdu, tady jsou nějaký trny. A tady. Jo, dobrý, tady už máme cestu nějakou. Mě se budu tohle zábota zrovna, tak teda vyjdu a zavážu si. Tak jo, tohle by bylo pro tento díl v lese. Vše, co vám toto video líbilo, hoďte like, odběr. Pište koment, video, zjistěte všem svým kamarádům. No a jako vždy, hezky český youtuberský čau.